Čau lidi, to je Evžen TV, já mám tu takovýho hosta, Karhič a čau. Ale počkej, já jsem host, to je na tvůj kanál. No, je to na mém kanále a host je tady Evžen TV a dneska budeme točit takovou challenge. Kde? Máme tady cibule, 2, je. Chuj. No, že tady máme cibule a budeme jíst cibule. To je challenge takovej. No. Jakou si cibuli? Malou nebo velkou? Tak já budu nakrát velkou. Ne, já si velkou. Tak jo. Tak jo, takže... Na jednou si to dáme, nebo jak? Ne, po kouskách jako. Tak jo. Hej, dejte stopky. Jo. Bylo to rychlejší. Jo. Já to Máme stopky. Je to rychle nahrozně. Máme tady někde tu kolu? Já ji mám dole. Já jsem ji vypil. A ji přinesu, já mám ještě jednu. Jo. Tady má tuhle cibuli a já tady tu. Nevím, co to je za cibule, nějaký malý. A na můj kanál se taky bude něco točit a já jsem chtěl natočit doplň větu, ale... Počkejte. Máme tu kamaráda. Počkejte. Tak jsme zpátky a už přišel Karhy. Dala jsem pití a... Jak jsme říkali, tak bude to... Ne, cibule challenge. No, tady. A my zapneme stopky do toho dřív sní. No, kolik na to bude mít spíš času? K minutu? No. To díl. 2 minuty. Tak jo, tak 2 minuty. No. Nejsou ty stopky. Jo. Si ještě napiju. Bez sucho v krku. Taky z toho venku. Tak za 3, 2, 1, teď. A já se bojím. Oh! Fuj. Fuj. Oh. Typy. Ajde. Oh! Pidi. Ty už nemáš. Ježiš, kámo. Pálí. Minuta 10. Teď ty. On nejde. Vidíte, já umím. Dobrý. Jo. Minuta 30. Fuj. Ale dobře. Takže jsem vyhrál challenge. A kdo prohraje, tak co udělá? Nebo nic. Počkat, kolik to tam je? To o tom vymyslíme příště. Já už vím. Jakou? Že vezmeme nervku a střelím ti to někam. Tak jo, máš jednu celou zbraň, máš 10 nábojů. 1, 5. Tak jo, 5. To do? No. Jo. Tak my to jdeme připravit. Tak už jsme tu a dostávají nám 3 rány, protože my už jsme to točili, ale nám se to nějak stoplo a bylo to v čidu, že jo? Tak jde dostat zase jenom 3 rány, předtím dostal 6. A bolí mě zadek. Já si to dá být, střílím, počkej, aby s touhle nervkou. Není to
Kláma, protože tam jsem neukázal tu nervku. OK?